Dobrý den, jmenuji se Tomáš Pospíšil a jsem vedoucím katedry teorie a dějin umění na Akademii výtvarných umění v Praze. Právě se nacházíme v knihovně Akademie, v prostoru, kde doufám budou studenti trávit čím dál tím víc času, protože je to taková studnice, úložiště textů, které by jim měly pomoci reflektovat historii i současnost výtvarného umění. K této reflexi se váže i kurz Úvod do současného umění, který momentálně zde na akademii učím. Je určen pro studenty prvního ročníku a probíhá hned v zimním semestru, takže je to svým způsobem takový úvod do toho, co se budou učit v předmětech, které katedra vyučuje. A tento předmět také cítí pochopitelnou potřebu studentů prvního ročníku ujasnit si, co to je současné umění a jakým způsobem se v něm mohou orientovat. Ona ta otázka, co to je současné umění, zdaleka nemá tak jednoduchou odpověď, jakože je to umění, které vzniká právě v této době, v tomto čase. Ale v posledních desetiletích se jedná o pojem, který toto jednoduché pojetí překračuje. A je to jakýsi stav výtvarného umění, který se ustavil někdy na přelomu 60. a 70. let. Nemůžeme ho považovat za nějaký směr, tak jak známe výtvarné směry z první poloviny 20. století, ale je to určité uskupení toho, jak výtvarné umění funguje. A my to vlastně můžeme i velice dobře poznat, když jdeme do velkých muzeí, které mají expozice, které pokrývají výtvarné umění od 20. století až po současnost. A velice často, někdy kolem toho konce 60. let, pokud je ta expozice uspořádaná chronologicky, tak zjistíme, že my vlastně velice obtížně odhadujeme, ze kterých období ta díla mohou být, protože nemají nějaký závazný styl, který by se vyznačoval nějakým vývojem nebo projevem. Čím my se v tomto kurzu zabýváme, je jednak ona definice a vymezení toho pojmu současné umění, ale i další jeho roviny. To znamená, snažíme se pochopit pravidla současného umění. Kurz Úvod do současného umění se snaží současné umění nahlédnout v jeho nejrůznějších projevech. A to, jak současné umění se chová v rámci společnosti, v rámci umění, zkoumají různí společenští vědci, kteří se třeba přímo nezabývají výtvarným uměním, ale jsou to ekonomové, sociologové, filozofové, teoretikové médií. A pro nás je v tomto kurzu zajímavé sledovat, co si o současném umění tito specialisté myslí. Proto my v rámci tady toho kurzu čteme různé texty, které se na umění v posledních desetiletích dívají jako na systém, který lze zkoumat podobně, jako se zkoumá nějaká divná, zvláštní kultura, tak jak to dělají například antropologové, a díváme se, jaké komunikační kanály současné umění má. To znamená, jakým způsobem komunikuje se svým publikem. Může to být například prostřednictvím časopisů nebo knih, jaký používá jazyk. Bude nás zajímat, jak současné umění funguje ekonomicky. Existuje celá řada studií ekonomů,
kteří zajímavým způsobem popisují, jak vzniká trh se současným uměním a jakým způsobem se vyvíjí. Zajímá nás také antropologie, chování účastníků světa současného umění a možná až v nějaké další rovině pochopitelně i to, jaký je jazyk současného umění, jakým způsobem se vyjadřuje, jaké má formy. Kurz Úvod do současného umění je jednak úvodem do celého světa současného umění a v malém je také příležitostí, jak se studenti mohou seznámit s co největším počtem pedagogů, kteří v rámci katedry teorie a dějin umění působí. To znamená, že my budeme v rámci našeho kurzu číst texty vždycky jeden týden a ten druhý týden budeme mít hostujícího pedagoga, to znamená někoho z katedry teorie a dějin umění, který přednáší oblasti spjaté s současným uměním. Takže určitě se v rámci kurzu setkáte s Václavem Janoščíkem, Pavlínou Morganovou, Věrou Borozan, Tomášem Hříbkem, Václavem Magidem, Máriou Topolčanskou a samozřejmě i se mnou.